Začíná nám první poločas. Yeah.
2-0. Pauli. Thank you.
Bufet, co to tam bylo za nahrávka? Když mucha plivne. Dobrý souboj! A list to dám synkovi do branky přímo přes půl hřiště. Klasický dědinský fotbal. Pohnane, taj. Ah!
Dobře, Štěpo. Ještě. Dobře, Štěpo, boj, ještě bojuj. Zase faul. Pojď, Ryšo! Máme. Štěpo, pojď. Pauli. Bufetujte už. Pošli ho. Kora.
Ty jo, to bol pekný gol. Stav utkání 3-2 pro domácí. Konec prvního poločasu. Začínal druhý poločas. Jo, ten byl. Stav utkání 3-3. Ty vole.
Červená. Dobře, Bufete. To bylo pěkný gol. 4-4. Pojany, pojď. Kousek. Pojď před balón, Robine, stůj! Stůj! Bobár, tu pojď! Andy, odskočí! Tak to kopni. Pojď, musíš, Míšo! Musíš! Sám, pojď! Sám, druhá, pojď! Zůstaň, dobře, Maxi, sám. Zara. Pojď mu. Pojď, Boban. Pojď mu. Dobře, pomoč si ještě. Dobře, pojď, zaber. Pro sebe, sám, Maxi. Sám, pojď. Pojď, Míšo. Klinu! Do ruky! Dobrej! A tak dobre to je. Mažo, pojď! Vystřel! Dobře, hráme! Maxi, nech Míšu! Maxi, udalevat! Dobře! Robi do nohy, jde! Rozer! Dej ho! Gol! Jo! Míša, výborně! 5-4.
Pojď, Bobán! Pojď, dosedu. Hej, Marce, Bobán! Přidáme. Ješ! Ješ, Adam! Dobře! Z první! Z první, Maxi! Pojď, Maty! Klidu, klidu, stopni si to! Tak, a jdu toho předu. Pomoci, pomoci! Pauli, klidu, nech Maxe! Narobina, narobina, pojď! Roztáhni to, Maxi! Roztáhni to, Maxi! Běž tam na 16, běž na 16 a roztáhni to. Tak, na 16. Pojď! Klidu! Držíme. Maxi, zůstaň. Zůstaň, tam, nechoď tam, nechoď tam, nechoď tam. Nechoď tam, nikdo nepokrej. Pojď! Klidu! Kuka! Dá nemáš? Pojď, zabere ještě Adame. To je jak ně, procití, ne? Obsadíme každý hráče. Jeden do zdí, jeden. Robine, nechoďte tam dva, jeden. Posuň se dozadu, jeden, stačí. Robine, nechoďte tam dva, jeden. Škoda. Lajna, lajna. Pojď, pojď, Boba, zaber! Dobře. Pojď, výber, pojď, výber. Pojď, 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 Mažo. Mažo, Adam, vykladný. Boban, pojď. Stáhni mu ho, pojď, aha, přehodil, Adama. Pojď, Adam! Robine, přebranu, přebranu hned! Dobře, Adame, výborně. Dobře jsi zkusil hned. Pojď zpátky, vydržíme. Adam, pět. Pojď, Mažo. Vezmi ho, gej. Dobře. Hraj, pojď, Adam, musíš. Musíš. Klasika. Pojď, Robine, běž. Nevadí, dobrá, dobrá. Dobrá. Zpátky, kluci. Vilno, pojď, za balón všichni. Za balón. Stůj, hej, stůj, Nikola, stůj. Stůj tam. Pomoží dávat ten rozkřet, ty má tam je dobrý a on to trefí. Pojď, pomoz si. Musíš. Mažo, Adame, zkus ještě. Pověš, rozmákej. Dobře, Maxi, pomalu. Zaňo, hej, Zaňo. Nikola, Zaňo běž. Tak, ano. Dobře, Nikola, výborně. Pojď, Fildo, do předu! Kopni to! Dobře, pojď, Fildo, zaber! Dobře, Fildo, výborně, pojď! V klidu! Nikolás, v klidu! Musíš, Jero, musíš! Musíš, Zaňo, Jero, máš ho, bez faulu, bez faulu. Dobře. Dobře. Dobře, Marku, dobře. Marek, těžký balon, dobrý, dobrý. Je za sebou, 11. Posuň se, tam nebuď. Robine, staň si na 16, běž. Hej. Jdeš mi bez faulu, dobře. Táni se. Hej! Dopředu, vykopni. Pojď! Pojď, Fildo, zaber!
Ješ od neho, ješ od neho. Fasovačka. Všichni svatí stáli při kobeřicích teď. Roji. Hej, hraje! Maxi, ven, ven! Pojď, Filo! Filo, zabe! Byla kopnutá prach mizérie. Braka, po ruky! Seru! Edo, pojď, Filo! Zůstaň tu, nechoď tam, nebude konec, no, pojď, musíš, Jeriku, polajně, polajně, dobře, sunce, se, nech pomalu, dobře, pojď, Romine, pojď, polajně, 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 výborně, pojď, Jerik, zaber, klidu, klidu, Já až to dosedu!